Tak se jdeme registrovat, tak držte palce, protože na los je jasný, že jsme jako poslední, takže na nás bude nějaký číslo. Já doufám, že to správný. Napřed registrace, potom los. Hoškovec Petr. Hoškovec. Tady je nabídka jídel. A já potřebuji, abyste si vždycky na každý den vybrali, jestli něco. Vždycky. Není to povinný, samozřejmě. Ale kdo by chtěl, v jakém počtu, jo, spočítá se to a pak poprosím tady zaplatit a já už pak budu mít s názvem týmu a budem to podle těch datumů rozvážit, jo. A to jde třeba, jako, že třeba jenom třeba ve středu nebo v pátek, ano, nemusí každý den. Ne, v žádném případě. Ne, každý den máš Proto jsou tam týmy. Proto jsou tam týmy. Neodcházejte mi, tým kadet, vraťte se mi. Kaďo bude mať vlátit. Tak kdo je další tým ještě tady? Tak, vyskyjte si se další. Ahoj, děkuji, skrám, ať to normálně. Smějte. Maty, smějte se, vás natáčí. To natáčí ty tak. Palí teda. Já mám svůj zrovku, kdy nemusím jít. To já povědu za to. Hostovačka, píše, jasně. Dobře, já. Já tady ještě tohle. Čau kolegové. Ahoj. Nazdar. Tak, hele, jak se to zmenujete? Black Bus Team. Řekni mi, co chceš vidět. Poslední. Ty byli diskvalifikovaný. Jasný, hned na začátku. Kapitán. Úředníček Jiří. Hele, jestli nevyhrajete. Tak co? Tak budem druhý, jo. Hlade po píči. Jan Junger. A Martin Matuška. Matuška. Ano. Tak, mi řekni, co chceš vidět po nás. Potřebuji telefon. Na mě třeba. Když budete volat, když něco chytne tady, vy tam nezapůjde rozhodčí. 775. Pochyb voliky má půl. 3605. Můžeme si odškrtnout. Bod 1, přijeli jsme včas na registraci. Splněno. Bod 2, jsme zaregistrovaný. Splněno. No a teď čekáme na bod 3, na losování, respektive co na nás bude. Napětí a držte palce.